Tak dneska jste se asi trošku rozhodli divákům zabrnkat na nervy. No a nejenom divákům, my jsme zabrnkali na nervy hlavně sobě, no a tak hlavně, že to dobře dopadlo. Myslíš, že dlouho se čekalo na gól, ty jsi vlastně dal ten první gól, myslíš, že to bylo tím, že vlastně oba týmy hrali poměrně opatrně? Tak určitě to bylo opatrné utkání, protože za stavu 2-1, jak byla ta série, tak bylo by to těžké, kdyby nám utekli ještě o tenhle ten zápas už, no, otočit to na naší stranu. Přeslovky nám dneska moc nešly. No, musíme na tom zapracovat, no, dneska nám sice nešly, ale z poslední přeslovky jsme dali góla, takže i tak prostě jsme ji dokázali využít, ale samozřejmě musíme na to zapracovat, musíme se na to připravit. Přesto se Jihlava zdála trošku jako šikovnější v těch přesilovkách, protože oni jako docela šikovně se hráli. No, párkrát nás tam zamkli a nebylo to jednoduché bránit a naštěstí se nám to podařilo odtočit. No. Věřili jste, že v prodloužení to urveme, nebo jste spíš čekali nájezdy? Ne, na nájezdy jsme nečekali. Bohužel se nám nevyšla už ta první přesilovka a v té druhé už to vyšlo naštěstí. Teď bude vlastně dva dny klid, ještě tak jedeme do Jihlavy. Co tam očekáváš? Jaký zápas? Tak očekávám to, je to srovnaný tak, jak to bylo předtím a my tam ten zápas musíme urvat, dáme do toho všechno, aby jsme to otočili na naší stranu a pak doma tady mohli rozhodnout.